Jo. Všechno funguje normálně, jsou tam i ostatní. Jo, už to letí. Mě to nějak nechtělo vůbec číst. Jo, to je to. Ne. To je na tý skále, jo, teda. Je vole, já furt to tačím jako v letadle, to je sere. A to má úplně jiný řízení, ten vrtulní, než to auto. A tady mi nechal vrtulní, ty jo. Proč? Ne, on to zrovna zmizel. Prči. To nefér. Go prčit! Ty blbec mi nálem sundal. Já jsem nastoupil do vrtulníku. Ty vole, co nebezpečný. Říkáte, tam oni byl autem, to jo, ale to nedá. Když jsi vedle něj, tak když je kolečko žlutý. A to... No, tam ho vidíš, ale musí být tak vedle. No to... Ty vole. Ty vole. To jsou blbové tady, to letiště. Normální mapu nevyvoláš niči. Konce, já jsem zkušel všechno a nic nezabralo. Nená pracovat, jo. Takže... Jak, co myslím? Jo. Na letiště. Jaké letiště? No takhle, v té hře myslíš. Tam se jako opuštíš hru a jdeš někam na letiště. Jako na opravdový letiště, víš. Já, ve tom to jsem já, no ale bacha na to na motorce, protože už mě asi třikrát zabil teďka. Kde seš ty? Kde seš ty? Ty jdeš autem, jo? Čkej, hele. Trošku helpnu. Jste, ty já jsem zdrali. To na konci, já jste skočili, no. Jste ještě ty, tak... Dole, ještě. Zdrhnul jsem mu. Běžíš, nebo co? Kde seš? Kde seš ty to? Očkej, on ti ale vidí na mapě, víš? Běží k tě, k tobě.
Ty chceš, tak může nastoupit, ne? Asi neletíš už teda. Tě jsem dal, nebo co? Jsi ten žlutej v tom vrtulníčku. Ty vole, dobře. Ty vole, kde je on? On už je zase zajede, ty vole, čekaj, trošku ho budeme otravovat. To nějak, ty jo, musí to jít, ty vole, nepovídeš, že to nejde z vrtulníku. Mám spotřebu. Ty mám docela velkou spotřebu, jaký je druhej? Jo, počkej, dej ho, dělej, dej mu. Jak to zjistit, jo. Je, yeah, kurva. Sorry, takhle se vyskakuje, aha. Enter, nemám mačka, dobře. Počkej, aspoň to mi budu přesit. Zatím jsem chtěl se zároveň střílet, ne, tak si říkám, enter zkusím. Enter jsem neměl zkoušet. To byl špatný nápad. Já jsem to dál, já jsem to netrefil. To je tvůj vrtu, ty ho řídíš nebo co? Aaaa! Mě zabil ten vrtulník! Má se rozdíl z blbně, teďka hoří. Já jdu asi pryč, ale se obojím. Má mi přejel. Jak se tam dostat? No, musíš za mnou, hele. Asi teda, ale teď musíš teda... Velký, ne? Skutky, musíš nejdřív buď to rozbít skutky, protože tady nejsou. Jedu k němu, to mu tam jdeš ty. Jseš u něj? Jedu tam modrý auto, jo. To nevětmi. Já tě přejedu. Skutky, hele, tady máš skutky, ne? Počkej, ty jseš který? Jo. Ty vole, vás drahý, kam máš tam dva. Ty vole, ty jdu po mně. Kurva, kam jsem se to připlet. Kurva, no prčit už hořím. Zdrhnu, já beru takový ty dvou plošníky, hele. Ty moje prdě, ty vole, to nedá lítat. Takový ty... Tak... Proč ty zelený, ne? Hruza tohle. Tohle to se fakt nedá řídit tohle. Už možná to rychlejší než to mít. Je. Oh. Oh. Je, už tam bude ten. Kde seš? Jeď za mnou, jestli můžeš. Je, ty, to seš ty? Teda ten motorce jak letí pode mnou? Nebo jede spíš? No, no. No jo, no. On roči z toho pryč, to není. Chceš tam přivíst ty suky? To je velký, jo? To, už jsou tady nahratý. Já tě přivezmu, no, jsou na tady. Tak počkej u něj, já trošku to tam jako lidé, no. To tam nikdo nezničí. A hlavně ať tam můžu jako vůbec zajet, nějak v klidu. Protože on s tím vozíkem je docela jako nebezpečný jezdit. Protože on jako nemá žádný krytí, ne? Jako jedeš a... Máš hlavu venku, ne? A jde to je 60 maximálně, takže jako chvilku si počkáš. Normálně když s tím vozíkem, jo? Zatočíš doleva, tak to jako drží směr, jo? To to jako nevrátí na rovně, jo? Vždycky to drží ten směr, co si dal to zlední, pěkně na hovno, asi se nedá jet rovně, že? Takový mírný oblouk, ne? Kedy, už jsem u prvou vrtulníku. To hodně něco zkoušíš. Máš vrtulníček malej? Já, dobře. Kedy, vidíš mě? To jsem měl vidět. Jde zabíjet. Tyhle kuře hezky. Okay.
Tam vylez nahoru. Po těch schodech zkus vylézt. Tak to za mnou. Tak táhnu. Vidíš auto. Jo, sorry, ty vole. Já je vidím. Počkej. Co to bylo? Jsi tam? Já tě odjedu s... Ty vole, to je blbec! Nemůžeš dopředu, haha, to je blbec, tyjo. Já ti odjedu s tím autíčkem, ježišmarja. A zlítává to strašně rychle, jo. Já si vezmu ten záchranný vrtulník. To taky docela silný. A to musíš ovládat, jako, když než zlítneš. Musíme si je záchranný vrtulník. To vzlíteš na 100 metrech, hele, jako, fakt, tady než se... Tady normálně ke mně léť, nebo můžeš to vzít po ty dráze. To se zvedne fakt ne, já jsem myslel, že to nevzlítne, ne, ale jenom letím. Ty jsi magor! Ty vole, on mi... Ty vole, to je magor! Co to bylo? Ty vole, to je fakt docela rychle, ale jako. Já letím 80, třikrát tam krosíš potom. To nedá, já tě už nevidím, jsi moc rychlej. Jedu 110 a nevidím tě. 120, furt tě nevidím. Kde jsi? Kdo přeletěl? Jo, tykra. Jsi magor. Takový papírový, tě. Kde jsi? Já jsem mě ztratil, tyko. Vidíš mě? Jo, trošku hoříš, kámo. Pravý křídlo, ne? Jsi lepší. Vystáváš, jo. Jo, ty krávo, to je manévrování. Ty krávo. Ty to se nevěř, že to lítá až tak... To se teleportovalo jako samo tam. Kde seš ty? Krati jo. Ano, honičku, pojď. Bude dřív do toho mostu. Mám trošku nástup. Máš menší letadlo, hama, čeho kolik díky. Kolik tam máš na tachometru? Teď? Já mám 130 už. Ale to dál, 140. Pod mostem, jo, hele. Dáš to? Co? Já asi ne. Ale dost těsně, tak to nám manevrová něco. Kde? Já mám na maximum asi. Nebo ne? 57 mám. Pod nic. Stovku jsem tam dal. Nějaký blesky. Kde seš? Kde seš taky? Ty čivka. Ježišmarja, já myslím tak křídlo. Nebo co tam? Co jsem tam? Ty vole. My god. Mrtvý nabouchlo to. Fuck. Zabil. Fuck, kecáš. Jak se z něho dostaneš?
Tak nějakým plotu, ty jo. Mm.